Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? Ahoj, vítám vás u nového videa a nové video bude teda podzimní vlog, jak už jste si podle názvu určitě mohli všimnout. Máme tu podzim, což není úplně jako nejlepší období, říkám tomu období deprese, protože mi přijde, že prostě hůř se vám stává než v létě, je to prostě takový jako divný počasí, je pochmurno a to, ale zároveň stromy jsou krásný, fotky jsou nádherný a celkově třeba miluju mlhu, takže jsem si říkala, že tady tohle období si můžeme zpříjemnit třeba tady tímhle podzimním vlogem. Momentálně jsem si teďka navlnila vlasy, jdu si vybrat nějaký outfit, tam mám šatky, oni nejdu na tom záběru vidět, takže vám je ukážu a buď si vyberu jedny, nebo si vyberu ty druhé, protože venku svítí sluníčko, je nádherně, je ta 25 stupňů, takže to počasí podzimu ještě úplně neodpovídá, ale ten podzim jako teprve ještě, nebo to podzimní počasí ještě jako začne. Ale navlnila jsem si teda vlasy a jdeme na rodinný oběd, jen tak jsme si vybrali nějakou restauraci a jdeme na obídek. Takže se jdu teďka právě převlíct. Každopádně mám naplánovaných spoustu věcí, které vám v tomhle videu chci ukázat. Budeme se ségrou dlabat dýně, ale to bude asi nějaké samostatné video o tom, takže vám pak ty dýně tady ukážu. Budeme dělat podzimní dekoraci a zítra jsou dostihy. Já jsem na dostihách nikdy nebyla, jenom jsem hrála vždycky dostihy a sázky, to byla moje nejoblíbenější stolní hra. A říkala jsem si, že když jsem tu hru tak milovala a prostě hrála jsem dostihy a sázky, tak bych se mohla podívat na ty dostihy jako v reálném životě, jak to vlastně chodí, jak to vypadá a tak. Takže se na to mega těším a my jdeme teďka vybrat ten outfit. Sice tu podzimní počasí ještě úplně nemáme, ale říkala jsem si, že aspoň si můžu vzít nějaké podzimní oblečení, ale tam teplo, takže si budu brát buď tyhle šatky nebo tyhle šatky. Tyhle jsou uplé a nevím, když jdem na oběd, jestli jako pak nebudu vypadat trochu jak těhulka, ve mně vždycky nafoukne se břicho jako. Jo, by the way, když už jsme u toho, tak jsem si dělala nedávno podzimní nehty, já nevím, jestli mi to zaostří. Tady ty krásné podzimní nehty už mi trošku odrůstají, ale máme to prvé týden, jo. Ale prostě, no miluju, to jsou moje první podzimní nehty za tento rok. Jsou hodně uplé a jsou teda hodně krátké. Takže zkusím ještě tady tyhle šatky, které jsou taky podzimní, mají tady takové jako vzory na konci. A, takže to vyzkouším, ale podle mě mi zase budou v pase veliké, takže nevím. Už jsem byla rozhodnutá pro tyhle šaty, dokud jsem si je neoblíkla. Jsou mi veliký, ok, já bych to potřeba takhle. Takhle by byly mega pěkný, ale takhle, jako aspoň nebude vidět, jestli jsem se najedla nebo ne, jo, ale celkově i tady, prostě nevím. Nelíbí se mi, takže jiný. Tak, šaty jsem převlíkla a jsem připravená, k tomu jsem za diesel kabelku a budu si brát asi bílé boty Air Force možná. Tak já už teda musím odcházet, ale ještě jsem vám chtěla ukázat, jakou máme výzdobu před domem. Ukazovala jsem vám to už na Instagramu, kde jsme měli jenom tady tu jednu bílou dýni. Je tam chudák stále sama, ale musíme tam do ní dát nějakou svíčku. Každopádně tady, jak se můžete podívat, máme světýlka, svítí červeně večer, takže vám ještě večer ukážu. Ještě něco budu muset udělat tady s tím věncem, dáme tam nějaký podzimní a to uděláme tady v tomhle videu. You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us. If they saw us exchanging glances, I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else is there to want her. No, tak to je blbý. Ty vogy. Tak to nedám. Mám to. Tohle je mega nevýhoda dlouhých nechtů, protože vždycky jsem poslána já a nikdy mi to nejde. Teď děláme pořádek v bundách, máme jich tady mega moc, takže sledujte náš Vinted Be Beauty 3, dávám ho tady někam. A ty bundy jsou fakt v krásném stavu, třeba tady ta Tommy Hilfiger,
ta je úplně skvělá. A nebo tady ta Adidas, ta je taky fajn. Prostě máme jich tady strašně moc, pak tady máme takovou jako kožíškovou bundu, nebo tady tuhle růžovou. No máme jich tady spoustu, takže vám to všechno dáme na ten Vinted, kde nás můžete sledovat, něco si když tak objednat. Blíží se zima, takže určitě bundy budou fajn a dáme to za nějaký fakt úplně jako dobrý ceny, takže si myslím, že pokud hledáte nějakou dobrou bundu, tak najdete právě na našem Vinted. Yeah. Lights out, I'm the favorite. Too many ways, been in your place, there's delays. Added up plus signs, zeros on the table. Driving and vibing, bring the beat later. Wanna make it bigger, just a little bit of. They were showing up to my space, I'm a fashion dealer. I'm your biggest bidder, meet me in the middle. I just don't wanna settle under these lucid dreams. Yo! To je teda tak na poprvé se nepodařilo startovat, stále nebylo všechno v okamžiku startu v pořádku. Přeci jenom někteří koně tam mají trochu problémy s ovladatelností. Ježišmarja, třeba tenhle. No oni se potřebuje uklidnit totiž hlavně. Ale ne, tak ne, stále ještě, ne, není na místě startu v pořádku. No tak nic no. Tak běžte ale. Nějaký výkon. Tak opět neplatný start. Se ujímá partner in crime, z Míšku je tam Rabbit Garfu, před nimi ještě Dalida, koně jdou do feeling lazy, just be honest, baby. We got different phases, give it all, take it all. I'm just feeling lazy, just be honest, baby. We got different phases, give it all, take it all. My libo gasa hanjane, jong mashinen blue lemonade. Sureun pireo opseo da geunnagi jeone. Just one road to take. It's growing up over with green. So easy to drive on, but not what it seems. The poison. Krásný den, vítám vás u nového dne. My jsme šli takhle na procházku. Moje krásný počasí, vzala jsem si jenom takhle dlouhý tričko a vestu. Nafotili jsme nějaké fotky, takže to dám asi na Instagram. A mrzí mě, že ještě v tohle období nejsou listy zbarvený, ale krásně svítí sluníčko, je úplně azuro. Takže počasí vyšlo nádherně. My všichni zítra jdeme do školy, takže se budu muset dneska ještě nějak učit, ale bylo to fajn. Na těch dostihách miluju to, byla jsem tam poprvé a hrozně mě to bavilo. Každopádně jsem tam nezůstala úplně jako do konce a pak jsem se koukala jenom na livestream a nějaký kůň se tam chudák zlomil nohu. Takže mi bylo hrozně líto, taky jsme si včera vsadili. Vsadila jsem 100 a nevyhrála jsem, takže blbý. Bum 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 b
Zdravím vás do mého vlogu. Já jsem se vám pár dní neozvala a to natáčení už mi hrozně chybělo, protože tím, jak já si prostě zvyknu natáčet a pak nenatáčím, tak jsem taková jako, no, jsem si nevzala kameru, nemůžu nic natočit, ale byla jenom škola, chodila jsem v 5 domů, pak jsem koukala na Love Island a šla spát, takže jakoby nic zajímavého, myslím si, že by vás to moc nebavilo, ale jsem se do toho úplně zamotala. Ale točila jsem teďka Reelsko, je to teda skincare, takže pokud vás to zajímá, mrkněte na můj Instagram, nevím, jestli to tam ještě bude, nebo teprve to tam přibude, ale no to ještě nevím, kde tohle video vyjde a kde vyjde to Reelsko. Každopádně, teďka jdu ještě točit stories, protože dělám spolupráci, takže jsem si říkala, že vám ukážu třeba, jak takhle natáčení té spolupráce funguje. Bohužel jsem se na to vzpomněla pozdě, nebo já jsem vám chtěla natočit, jak natáčím to Reelsko, jenomže jsem na to zapomněla a bylo to tak náročné, že já jsem tam hodinu a půl, prosím vás, chodila tam a zpátky a furt něco natáčela, různý detaily sebe a prostě je takový trošku složitější, než se zdá. Takže si tady jenom takhle sadím, jak tady jsem a natočím vám to. Většinou moje spolupráce jsou fakt takový, jakože nechci to hrozně dělat na sílu, protože já většinou fakt dělám spolupráci s produktama, které používám, které mám ráda a proto z toho jsem vždycky jako nadšená a je to takový jako volný, že vlastně se prostě posadím, něco vám o tom řeknu a není to žádný jako, že se naučím text a teď se tady jako stoupnu a teď to jako odvyprávím na stories a jako konec. Absolutně jsem si to nějak nepřipravila, prostě řeknu to, co vím, to, co chci vám říct, to, co vám chci sdělit a nemám to nějak připravený. Proto většinou třeba i to stories trvá díl, protože já jsem hrozně ukecaná a většinou na to stories jako kecám, až jako z toho vznikne 3 minuty a prostě z toho vzniknou 3 minuty a jako 3-minutový stories prostě, kdo by to sledoval. Takže prostě musím natočit nějaký jako kratší storyčka. A srozumitelný hlavně. No a já teda teďka dotočím to stories a byla jsem dneska na nechtech, prosím vás, jo. Řeknu vám takovou moji storku. Hráli jsme tělocvik dneska a hráli jsme volejbal. Já jsem byla tak šikovná, že tím, jak jsem prostě házela ten míč a snažila jsem se, tak mi prostě s míčem uletěl i nehet. A byla jsem bez nechtu, tak jsem si říkala, ty krása, tak super. Takže jsem si šla udělat rovnou nový nechty. Nedošlo mi, že budou taky trošku víc vánočnější, ale když si pod tím představíte... Když si pod tím představíte podzim, tak prostě tam uvidíte ten podzim. Jakože měly to být víc vínový, ale já se vždycky v tom salonu nechtovým vyberu nějakou barvu, kterou oni nemají, takže jsem pak vždycky naštvaná. Tak je to spíš taková víc červená než vínová, ale to vůbec nevadí, no. Pak chtěla jsem dělat nějakou výzdobu, ale nevím, jestli to nebudu dělat v jiném vlogu, protože těch podzimních vlogů bude určitě mnohem víc, takže všude budou nějaké podzimní záběry a tak. Takže možná tu výzdobu nechám asi až do jiného vlogu, každopádně to ještě uvidím, ještě vůbec nevím, takže teď jdeme na to storyčko. Krásný den, doufám, že se máte krásně. Už nám tu... Krásný den, doufám, že se máte krásně, no tak ty krásno... Už jsem chtěla dělat nějakou večeři, ale našla jsem tady, že mamka dneska dělala míšaře vlastně, mezi tím, co jsem luxovala. Takže půjdu ochutit tady její míšařez. Proč se mě někdo ptá, ať jako co jím, jestli jim nějak zdravě, jestli mám nějakou jako dietu nebo tak, tak já prostě vás ukážu, jaký mám chutě, jo? Chutě večer, to je nejhorší. Kolu, míšařez, jo? Takže dobrou chuť, já si pak dám ten balkánský salát, asi nějaký chleba si k tomu dám nebo nevím, ale na tohle mám mega chuť, jak jsem to viděla v lednici, tak říkám, musím si to dát. Jo, dobrý to máš, mami. No to určitě bude sledovat. Já jsem chtěla taky péct, ale chtěla jsem péct asi nějaké sušenky, ale to uděláme asi v dalším vlogu. Na další vlog se můžete těšit. Už mám hodně věcí naplánovaných na druhý, tady tenhle vlog podzimní. Takže to se určitě můžete těšit, sledujte můj YouTube kanál a... Po tomhle videu by mělo být vyřezávání dýni s mojí ségrou, kde jsme tam odpovídali na takové spicy otázky a tak.
Myslím si, že tento měsíc vás ty videa budou obzvlášť bavit a mám teďka hodně jako videí, které chci točit, hlavně teda vlogy, takový podzimní, kde se naladíme do společné podzimní atmosféry a nějak se zpříjemníme tady tohle hnusné počasí. Takže já se tady sníst, jdu si to vypít tady jako moje věci, co jsem si nachystala. Asi tenhle vlog už ukončím, takže se mějte krásně, pokud mě stále nesledujete tady na YouTube, budu moc ráda za odběr, protože už máme 67 000 odběratelů, což je šílený, takže se pomalu blížíme k těm 70. A tak budu moc ráda, když mi dáte odběr, pokud moje videa sledujete a máte je rádi. Zároveň můžete sledovat na mém Instagramu, na TikToku a na dalších sociálních sítích. Jsem podle mě vyjmenovala všechny moje sociální sítě, které mám, jsou jenom 3, takže můžete mě tam sledovat, mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu. Čau!